Čau, čau, čau lidi. Tak jsem tady s dalším let's playem, o kterém bych vám teď chtěla říct, co mám vlastně v plánu. Zjistila jsem, že tady ty autobusy v centru Prahy, Praha, centrum jsou už dost staré a taky ještě někde, a to je Brno, to je tady to. Ale ne všechny tam jsou staré. Ty bych v Praze v centrum určitě chtěla vyměnit. Doufám, že se vymění jenom ty pražské 6 autobusů. Ano. Helgots B-typ. Mají takovéto parametry. Tak to je asi z těch vozidel asi nejlepší volba, co AEC S-typ. Zkusím to zapnout. Zapnem vyměňování. Musím odpaznout hru, že jo. Ať se to vůbec začne vyměňovat. Kurňa, kde je ta Plzeň? Tady. Tak v Plzni, tak tam bych asi ty vyměnila tak. No. Že tím to není čím nahradit, no. Sentinel. Sentinel není čím nahradit. To by bylo. A teď bych chtěla teda pokračovat tady v té trati ze Sokolova, kde jsem skončila před několika díly. A pokračovat tady do Karlových Varů. A tady až do Ústí nad Labem. To by nebyl špatný nápad. No, tady to potom vede na hranice s Německem. A tady mám samozřejmě moře, jak jinak.
Takže se s váma loučím, mějte se, čau, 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 čau.